Kapitola 6. Šlapu chodník. Ještě před odjezdem ze školy každý dostal informaci o termínu a nástupu k útvaru zařazení. Já myslím, že dnes platí přísloví, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Zcela se totiž rozplynul sen o možnosti vlastního výběru, kde bych chtěl pracovat. Co se dá dělat? Smířil jsem se skutečností, že nějak se začít musí. Stal jsem se hlídkovým příslušníkem místního oddělení VB se sídlem Vyšehradská na Slupy. Vzhledem k tomu, že jsem byl mimo pražský, bylo mi poskytnuto ubytování ve Vysočanech. Sídliště Skloněná. Nezapomenutelné patrové baráky, kde nebylo nic. Nic je příliš slabé slovo. Několik desítek jednolůžkových a dvoulůžkových pokojů ve 2 patrech. Měl jsem štěstí. Byl mi přidělen jednolůžkový pokoj s komfortním vybavením. Místnost o velikosti asi 12 metrů čtverečních. Jednou vojenskou železnou postelí a slamníkem. Nic neobvyklého. Na podobnou jsem si zvykl už na vojně. V jednom rohu stála skříň na oblečení, která měla pouze jednu polovinu dveří a uvnitř jedno ramínko. Ve druhém rohu hned za dveřmi stála litinová kamna, uhlák s lopatkou a smetáčkem. Ze strupu koukaly dráty, na něž byla z poloviny rozbitá objímka, samozřejmě bez žárovky. Proti dveřím dvoudílné okno s jednoduchým sklem. Prkená podlaha, která mohla, tedy kdyby mohla, vyprávět o jakémsi úklidu. Pokojíček jako klícka za 20 korun měsíčně. Co bylo k doplnění nutné, jako ložní prádlo, polštář, nějakou deku, i tu blbou žárovku jsem si musel pořídit na vlastní náklady. Pro uhlí a dřevo na zátop si chodil každý sám do sklepa za přítomnosti vrátného. Režim na ubytovně naprosto neocenitelný. V přízemí vrátnice s nepřetržitou službou. Návštěvy zakázány, stejně jako alkohol. Na společné chodbě jedna velká koupelna s WC a 4 umyvadly. Teplá voda? Tekla. Sice nepravidelně, pouze 2krát týdně, ale tekla. Já myslím, že těch pár informací stačí. Na dokreslení uvedeného luxusu musím ještě dodat, že cesta z ubytovny na zmíněné oddělení trvala nějakých 40 minut. Samozřejmě na vlastní náklady. A co se stravování týče, pouze po bufetech a nejlevnějších hospodách. Na oddělení jsem měl také přidělenou jednu skříň na převlečení, tedy z civilu do uniformy a po službě opačně. V tom byla jediná výhoda, protože pokud jsem měl denní službu, mohl jsem si zajít někam na pivo a normální večeři. Kdykoliv jsem měl mezi službami alespoň nějaké krátké volno, pak jsem ho využil k odjezdu domů, kde mě rozmazlovala svými dobrotami maminka a při páteční cestě jsem si ještě navíc odvezl vydatnou výslužku. Už po několika týdnech jsem si musel upravit i režim topení v pokoji. Během podzimních měsíců nebylo třeba, ale blížila se zima a celonoční obchůzky po pražských ulicích pomalu začínaly zalézat. Během volna jsem tedy vše připravil tak, abych po službě už jen škrtl sirkou. Někdy jsem ani nevěděl, že se teplota dostávala k požadované hodnotě. Únava mě přemohla ke spánku, který ještě podporoval tranzistoráček, který jsem si přivezl z domova předem naladěnou stanicí na středních vlnách. Víte, člověk je velmi tvárný tvor. Když nastanou chvíle, které se příčí jeho vůli, může protestovat, může se pokusit je změnit. Někdy se to třeba i podaří,
ale v některých případech po takových pokusech končících nezdarem začne rezignovat a přizpůsobí se. Já jsem měl docela jinou představu o svém působení v uniformě, ale situace byla taková, že po několika týdnech jsem se nerad začal přizpůsobovat. Možná, že k tomu přispěl i velitel hlídky, ke kterému jsem byl určen k zaučení. Jmenoval se Pavel. Vysoký, štíhlý, čtyřicátník, už mírně prošedivělý. Na první pohled sportovec, jehož celkový dojem bohužel kazilo aroma cigaretového kouře a občasný závan směsi alkoholu. Vše mělo možná příčinu v jeho životní situaci. Byl rozvedený, bydlel též na ubytovně někde v Praze a platil na 3 děti. Z toho možná pramenila i jeho starost o zevnějšek. Na něm bylo jednoznačně vidět, že patří mezi tu část lidí, o které jsem se zmínil. Prostě rezignoval. Nicméně bral život tak, jak mu každý den přinášel. Ale nikdy jsem u něho nezaznamenal nějakou známku pesimismu. Naopak, jako ostřílený polda se vyznal. A jak sám říkal, já netoužím po nějaké kariéře a můj způsob života mi docela vyhovuje. Po letech na místním oddělení měl bohaté zkušenosti a svou místní a osobní znalost uměl dobře využívat. Nejen ve znalosti lehkých děvčat, ale i té nejzapadlejší hospody, kde se občas potkával se svými informátory, kteří mu donesli kdejaký drb z pražského podsvětí. V jeho přítomnosti jsem se naučil být k lidem vstřícný a přátelský, ale udržovat si odstup a respekt. V budoucím působení se mi tato zkušenost mnohokrát vyplatila. Stále jsem však měl prohlubující se pocit, že nemohu a vlastně ani nechci šlapat chodník. Denní služby se daly přežít, protože se všude pohybovala spousta aut a lidí. Událostí, které byly k řešení, bylo málo. Noční služby ovšem přinášely probouzející se konflikty. Nebylo jich moc, ale našly se. Pokud se ovšem nic nedělo, byla noční od 19 do 7 hodin ráno utrpení. 12 hodin šlapat chodník ve vymezeném prostoru s občasnou kontrolou nadřízených. Od 23 hodin do 1 hodiny raní už byly ulice vymetené. Pouze navracející se lidé z kin či divadel, případně nějaká opilá, potácející se postava bloudící parkem. Byl prosinec, večer a noc mikulášská. Pavel je z minulosti znal a docela se na ní těšil. Nechápal jsem proč, tak jsem se zeptal. Kamaráde, usmál se, dneska bude veselo. Neptej se a nech se překvapit. Už jsme spolu sloužili skoro 2 měsíce a vykání se změnilo v kamarádské tykání. Dneska jsem pozvaný na jedny narozeniny, ale půjdem tam až po zavírací hodině a kontrolním bodu. Ten musíme dodržet. Pak až do rána nikdo na kontrolu nepřijede. Kolem půlnoci jsme pomalým krokem nabrali směr k povinnému kontrolnímu bodu. Nikdo nepřijel. Pavel se pousmál a vyrazili jsme směrem, který už jsem také znal z našich minulých obchůzek. V zastrčené ulici stále prosvítala roletami zatemněná okna. Restaurace, která měla být dávno pod zámkem. Ona pod zámkem sice byla, ale až ven bylo slyšet bujaré veselí. Pavel zabouchal na jedno z oken. V okamžiku nastalo naprosté ticho. Ve škvíře mezi roletou a oknem se objevila hlava výčepního. Když zjistil, kdo je venku, aniž bychom věděli, jak informoval osazenstvo, vypukl hlasitý smích. Po chvíli zarachotil klíč ve vstupních dveří a my jsme proklouzli do zakouřeného výčepu. Před ním několik stolů sražených k sobě a na bílých ubrusech velký výběr chlebíčků, dortů, řízků, několik druhů salátů a lahve mnoha značek alkoholu. Hlavou mi blesklo.
Kde pak, hospodský, ti se mají dobře v každé době. Protože jsme byli očekáváni, ani si nás skoro nikdo nevšiml. Vedoucí nás pozdravil a naznačil, abychom si udělali pohodlí. Prý, abychom nenarušovali zábavu a aby to nevypadalo hloupě. Jedna ze servírek, která už měla něco vypito, se zdviženýma rukama a vlnícím se tělem v rytmu diska nás uvítala. Nazdar, kluci chlupatý, dejte si něco na mé zdraví. Přistoupila k Pavlovi, chytla ho kolem krku a dala mu velkou pusu. Vedoucí nás po chvíli informoval, že právě ona slaví 29. narozeniny. Již z minulých návštěv jsem věděl, že se jmenuje Pavlína, je rozvedená a má za sebou pestrou minulost. Byla pohledná, asi 175 cm vysoká, špinavá blondýna. Přestože měla 2 děti, měla štíhlou, udržovanou postavu. Na můj vkus přehnané používání různých make-upů a líčidel, kterými se snažila zakrývat vznikající drobné vrásky. Na oslavě bylo asi 15 lidí. Většinou se jednalo také o servírky a číšníky z okolních restaurací. Pavlína kroužila tanečním krokem kolem stolů a ustrkávala z láhve šampaňského. Její rozesmátá tvář napovídala, že se dobře baví a každou chvíli se k někomu přitočila s našpolenými rty. My dva jsme nebyli výjimkou. Při jednom z koleček mě uchopila za ruku. Pojdo, pojď, zatancujeme si spolu, ale nejdřív mi musíš připít na zdraví. Napil jsem se a popřál, aby se jí splnila všechna životní přání. Taková otřepaná fráze. Líbíš se mi? Než jsem se nadál, měl jsem jí na krku a začala mě líbat. Samozřejmě, že tato situace neunikla ostatním a propukl hlasitý potlesk. Abych na sobě nedal znát rozpaky, uchopil jsem ji v pase, přimáčkl ke svému tělu a prohnul ji dozadu. To vyvolalo další vlnu souhlasného skandování. Po uvolnění mého sevření se na mě podívala velmi vyzývavým pohledem. Po ochutnávce několika druhů pochutěň na stole mě Pavel upozornil, abych si dával pozor, co dělám, protože Pavlína prý to má ráda a má ráda mladší kluky. Vedoucí si pak Pavla vzal stranou, kde měli dlouhou rozmluvu. Já jsem si zatím sedl a spokojeně sledoval rušnou zábavu a hlavně mi vyhovovalo, že nemusím být někde na chodníku. Občas si ke mně přisedl někdo jiný a v obyčejném nezávazném povídání o fotbalu, jeho rodině nebo muzice mi čas příjemně ubíhal. Alkoholu jsem se, pokud to bylo možné, snažil vyhýbat, protože jsme přeci jenom byli ve službě. Pokud jsem stačil sledovat Pavla, tak ani on nevyhledával nabídku. Asi každý ve svém životě zažil různé oslavy. Vždy se s přispěním alkoholu postupem času atmosféra uvolňuje víc a víc. Pokud se člověk aktivně zúčastní takové oslavy, ani mu nepřijde, že se začne otupovat stupeň sebeovládání. Lidově řečeno, z opilců se pomalu začínají stávat potácivé, neohrabané kreatury. Jestli mi někdo chce odporovat, má na to právo. Je samozřejmě mnoho opilců, kteří pod tíhou konzumace upadnou a pak je obtížné takovou váhu zvedat zpět na nohy. Někdy je váha tak veliká, že jedinci raději zůstanou tam, kam upadli a zůstanou raději v náručí zemské přitažlivosti. Nakonec nemá cenu rozvádět jednotlivé fáze alkoholového blouznění. Je mnoho studovaných hlav, které by velmi fundovaně dokázaly rozebrat různé případy. Pokud ovšem jedinec na oslavě odolává pokušení dospět až ke krátkodobé likvidaci lidské osobnosti, stane se svědkem událostí, které se zapíší do paměti někdy až na celý život. Oslava plynula v poklidném tempu a celkové uvolňování začínalo nabírat na obrátkách. Přibývalo prázdných lahví a pomalu se ztrácelo pohoštění, ale nejen to.
i účastníci. Letmý pohled na hodiny nad výčepem signalizoval, že se blíží 2:00 raní. Já jsem měl stále ještě nedopité druhé pivo. Pavel byl na tom stejně. Oba jsme byli rádi, že jsme v teple a nemusíme se trmácet prázdnými ulicemi. Všiml jsem si, že pánská část oslavy postupně mizela za dvoukřídlými dveřmi do kuchyně, odkud se ozýval hlasitý smích. Naklonil jsem se k Pavlovi. Nevíš, co se v kuchyni děje? V témže okamžiku se mezi pootevřenými dveřmi objevila hlava vedoucího, který nás kýváním zval dovnitř. Byl si zvědavý, proč se na ty narozeniny těším. Prohodil Pavel a zvedl se ze židle a pokračoval. Tak teď se dočkal. Uvidíš, jak hluboko dokáže klesnout člověk pod náporem chlastu. V kuchyni je totiž mikulášská střelnice. Zarazilo mě to. Střelnice? Děláš si legraci? Udiveně jsem zareagoval. Na Mikuláše se střílejí rachejtle a jiná pyrotechnika, ale venku, tady v kuchyni je to asi dost nebezpečné a hlavně, když už jsou všichni pod parou. Za dveřmi se opět ozval hlasitý smích. Proklouzli jsme do kuchyně a vedoucí nás zastrčil do mezery mezi 2 lednicemi tak, abychom viděli, ale nepřekáželi. Před námi byl velký pracovní stůl, kolem něhož se tísnily postavy mužského pohlaví. Na stole ležela pavlína, svlečena od pasu dolů. Podle jejího výrazu v obličeji byla těsně před konečným stavem delíria. I přes její stav se smála a povzbuzovala účastníky střelby. Kdo dostřelí nejdál, tomu dneska dám. Po pravé i levé straně jejich boků stály lahve s nakládanými okurkami, které následně mizely v jejich intimních partiích. Po krátkém a rázném úderu na její břicho létaly po kuchyni. Na zemi již bylo několik značek signalizujících vzdálenosti do střelu. Každý úspěch, výstřel, byl provázen jásatem a potleskem. Pavel se ke mně nahnul s otázkou. Nechceš si taky střelit? Byla to od něj provokace, kterou jsem přešel mlčky. I vedoucí se zeptal, zda se nechceme přidat. Oba jsme odmítli a vrátili se zpět do výčepu, kde už zbývaly poslední 4 unavené postavy, které už též vykazovaly známky značného opotřebení. Jejich centrální nervový systém byl na konci vnímání. Zakrátko v kuchyni skončil i střelecký maraton. Ani jsem nebyl zvědavý, kdo jej vyhrál. Vedoucího jsme požádali o poslední kávu, poděkovali a ze slušnosti jsem chtěl zaplatit konzumaci, ale byl jsem odmítnut. Co blbneš, to je na Pavlínu, přijďte zas. Zaklaply za námi dveře a v zámku zarachotil klíč. Chvíli jsme šli mlčky. Mrazivý vítr proháněl prázdnou ulicí začínající sněžení. V hlavě jsem si promítal nedávno prožité okamžiky s otázkou, proč se Pavel těšil zrovna na tuto narozeninovou oslavu. Mlčení a moje myšlenky prolomil dotazem, co si myslím o tom všem. Nechtěl jsem ho nijak ani naštvat, ani urazit. Odpověděl jsem, že podobné zábavy nejsou zrovna moje hobby. Moje odpověď mu naznačila, že další rozhovor na toto téma už nemá cenu. Vrátil jsem se ke svým myšlenkám. Ještě 2 hodiny a pak 2 dny volna. Raději jsem se utěšoval příjemně prožitými dny ve společnosti rodičů a kamarádů. Po návratu zpět do Prahy jsem se dozvěděl, že Pavel náhle onemocněl a byl jsem přidělen jinému staršímu kolegovi, kterému je 45 let a patří do kategorie policistů, kteří usilují o post vedoucího směny. Takový post si ovšem musí zasloužit. Nejschudnější cestou je výkonnost ve službě a velká loajalita, chcete-li vlez do prdelkování.
Výkonnost dokázal zadržením řidičského průkazu vlastnímu strýci za špatné parkování a lojalitu stálou pozorností nadřízeným. Obchůzková služba v jeho společnosti byla opravdovým peklem. Posledním hřebíčkem byl rozpis služeb o vánočních svátcích. Ženatí měli samozřejmě volno a my mladí a svobodní službu. Myslel jsem si, že se Pavel do té doby uzdraví, ale chyba lávky. Nevím, jestli to měl dopředu naplánované, nebo ho opravdu zlomila nemoc. Náhradní kolega si dobrovolně vzal 24. prosince noční službu. Sváteční dny, kdy normální lidi tráví ve společnosti svých rodin. Já jsem tyto dny trávil s odporem ve společnosti šílence, který se bezohledně soustředil na získávání bodů směřujících k jeho vysněnému povýšení. Jediným světlým okamžikem konce roku byl Silvestr. Dostal jsem sice další službu, ale pouze denní. Po dohodě s otcem, který pro mě přijel po jejím skončení autem, jsem poslední večer roku 1973 prožil částečně s rodiči a také s kamarády. Má celková nechuť ke šlapání chodníku se stále prohlubovala. Prožité události, o kterých jsem se zmínil, a mnoho dalších mě utvrzovaly o změně, která byla nevyhnutelná i přesto, že se Pavel vrátil a naše přátelství pokračovalo. Při jedné službě jsme asistovali u dopravní nehody. Zde jsem se dal do řeči s kolegou z dopravní služby, konkrétně z oddělení řízení dopravy. Jak se říká, líná huba, holé neštěstí. Shodou okolností zde byl i můj budoucí nadřízený, který se zmínil o nedostatku lidí na oddílu. Doporučil mi, abych si podal žádost o přeložení a on, že si mě vyžádá. Upozornil mě, že to bude chvíli trvat, ale že si to bere za své. Čekal jsem s nadějí, že se mé přání vyplní co nejdřív. Moje výkonnost ve výsledcích se stále zhoršovala, za což jsem sklízel patřičnou kritiku i hodnocení. V polovině března už jsem začínal ztrácet naději. Při jedné z dalších služeb si mě zavolal velitel směny. Čekal jsem další výtky za špatný výkon služby. Jaké bylo mé překvapení, když mi sdělil, že od 1. dubna jsem přeložen k oddílu řízení dopravy služby na Karlovo náměstí.